Já jsem to nevím. No, my jsme si tady pro ten a to je ten. Aďo, máš někde ten připravený čaj ještě? Mám, chceš odtrka? No, tady máš. Haló. Stával větrný mlýn.
vyložený poslední. Cože? Vyložený poslední. Jako mi ho připadělej, kdy každou chvíli jsem měl spínací skřínku. Hmm. Ona to ještě nemá jak indiánská babička. No to, to jsem navočil, to jsem nevěděl. Důležitý, když to kupuješ, aby jsi dělal kýče. Jednou takhle byli u mě někde, když na to dělali pochod a byli u mě, já jsem jim něco chtěl pustit nějakou muziku a pak se na to nějak zapomnělo a ona, oni hrajou na kytar, nebo ona hrála na kytar a vylezli jsme asi druhý den a já pojďám, ty Sašo, vidíš, a já jsem tě zase tu muziku nepustil. To zase, jo? V životě mě nebyli, ty vole, ten se najížil, to bylo zlové. On to byl jen takový, prostě ale on normálně je lepší. Jak říkal otatek, on taky říkal, zase ti musíte. Ten nepiju, já čukám, mě to je fér nedále, přátel. Drží to, není to, ale Kaž, počkej. Co je to? To je jasol. To je jasol. To je, že to jasol. Jasol je to slabý. To sladký. Jason červeno oký. A pak je ještě drážený motyl. Znamená se. Drson je v Amerku. Drson je fermer. A pak tady byl taky drson. To je jako kávový rum, jo. Ty, co nemusí mít rum, to je také země. Zíja. A nebo ta kýžavá mrtka je taká jemná. To by nadejí, že také rumy jsme odmítají. Takže mě se ani do nespoň nechce vlastně. A teď taky, možná potom, jak mluví, protože tam do potom už bylo vlastně.